I já vám přeji hezké pozdní odpoledne. Pojďte se s námi podívat do jižních Čech. Je tady pravidelný magazín U nás v kraji. Učni vybraných oborů mohou od kraje získat stipendium. V Třeboni se konala rekonstrukce pohřbu Petra Voka. Jihočeský kraj hostil 4. ročník logické olympiády. Jihočeský kraj už druhým rokem finančně podporuje plné studenty vybraných učňovských oborů v regionu. Zastupitelé tento týden schválili rozdělení více než 3 milionů korun mezi úspěšné žadatele. Nástrojař, obrábič nebo klempíř, to jsou příklady učňovských oborů, které si dnes vybírá nejméně žáků. Jihočeský kraj proto už druhým rokem zaměření zatraktivnil stipendijním programem. Musím říct, že se nám vyplácí, že je zvýšený zájem a ten zvýšený zájem si vysvětlujeme i tím motivačním finančním příspěvkem. S žádostí o stipendium uspěla mezi 16 školami i Střední průmyslová škola automobilní a technická z Budějovic. Příspěvek ke studiu tu dostává 54 studentů ze 4 oborů. Jedním z nich je i nástrojař Jan Jedlička. Když jsem se dozvěděl, že mám možnost dostat stipendium, tak jsem byl za to rád. Samozřejmě je to i motivace do studia. Je lepší, že mám motivaci se učit. Nesmím žádné nemluvené absence, nesmím mít zhoršenou známku schování a pak má nárok na toto stipendium. Oproti loňsku se finanční motivace navýšila. V prvním ročníku si žák může měsíčně přilepšit o 500 korun, ve druhém o 600, ve třetím o 800 korun. Zvláštním bonusem jsou ohodnocena vyznamenání na vysvědčení. Za 3 roky studiační podpora až 27 tisíc korun. Vydělat si během těch let školy až 30 tisíc není úplně málo a chtěl bych tím vyzvat studenty, aby se zajímali o ty obory. Tam byl největší problém, že nedosahovali toho prospěchu, který my jsme požadovali, jak jsme to zmírnili, takže víc žáků dostane stipendia. O dostatek práce se absolventi navíc nemusí bát. Nám na trhu práce v kraji chybí právě absolventi učňovských oborů. Stipendijní motivační program chce kraj postupně rozšiřovat i na další učňovské obory. 6. listopadu 1611 zemřel poslední z rodu Rožumberků Petr Vok. Od jeho smrti letos uplynulo 400 let. Smuteční procesí se stejně jako kdysi vydalo z Třeboňského zámku, aby se rozloučilo s jeho českým šlechticem i slavným rodem. Třeboňský zámek potažený černým suknem oznamuje smutnou zvěst. Poslední z Rožumberků Petr Vok skonal. S jeho českým vladařem se přišli rozloučit stejně jako před 400 lety desítky lidí. Byla otevřená dvořanská místnost, kde byla rakev s Petrem Vokem a byly tam vlastně ty původní praporce, které se dochovaly, které se nesly při tom pohřbu a erb. V poledne se na nádvoří začal řadit pohřební průvod přesně tak, jak ho popsal kronikář Václav Březan. Vepředu jde student s křížem. A ty vlastně postavy v těch kápích, v těch černých, tak to jsou sedláci, kteří nesli pochodně. On ten průvod byl veliký a možná to byl jeden z největších průvodů vůbec v historii. Nakonec byla ze zámku vynesena rakev s posledním Rožumberkem. Jeho smrtí skončila i éra slavného rodu. Kněz proto nad rakví rozlomil rožumberský erb. Rekonstrukci celé události přihlíželi zástupy lidí. Já jako rožumberské rota vůbec renesance a Rožumberky mám velice ráda, takže mi se to líbilo moc. To byla opravdu hezká taková historická událost. Podle historických pramenů doprovodili podaní Petra Voka až do Vyšebrodského kláštera, kde je dodnes uložen. Jihočeský policejní ředitel Radomír Heřman dnes na krajském úřadu ocenil 20 policistů za dlouholeté služební a profesní výkony. Ocenění předal také dvěma jihočeským občanům, kteří letos v říjnu chytili těsně po pokusu o vraždu ozbrojeného pachatele. První ročník soutěže projektů na ochranu životního prostředí Jihočeská ratolest zná vítěze. V jednotlivých kategoriích uspěl Svazek obcí Blatenska, Mateřská škola Slavonice, Apicentrum vzdělávání Václava Javška a občanské sdružení Vespolek. Vítězové převzali ceny a finanční příspěvek kraje. Pohádky kapra Jakuba děti možná brzy uvidí v televizi. Kreslený kapřík, který vypráví o známých místech jižních Čech, už vyšel knižně i na CD. Teď se díky podpoře kraje natočil pilotní projekt k večerníčkům. O 8 milionů na jejich zpracování budou teď organizátoři projektu žádat Ministerstvo kultury. Už po čtvrté připravila Menza České republiky logickou olympiádu pro žáky základních i středních škol. Ti se utkali v krajském kole. Logické úkoly řešili na jihu Čech přes 2000 soutěžících. Žádné nabiflované znalosti, ale schopnost samostatného uvažování. To je logická olympiáda. Spočívá v naší snaze Menzy České republiky dostat chytré děti na jedno místo, případně odhalit skryté talenty. Za svou historii si logická olympiáda získává každý
každým rokem větší oblibu. Letos se jí zúčastnil rekordní počet soutěžících. Se celkem zúčastnilo přes 32 tisíc soutěžících v celé republice. V Jihočeském kraji jich bylo 2050. Děti většinou do soutěže přihlásili jejich pedagogové. Paní učitelka nám o ní řekla a tak jsem se rozhodla, že to zkusím. Měla kolečku si pro cvičení mozek a taky mě lákaly výhry. Tam byly čtverečky a kolečka a mělo se tam doplnit další znamínko. V logickém uvažování soutěží děti prvního i druhého stupně základních škol, ale i středoškoláci absolvují dva testy. První test psaný na papíře, klasický, druhý test bude promítaný na plátno, kde budou mít omezený čas na jednu otázku. Z jednotlivých krajských kol postoupí 12 nejúspěšnějších do celorepublikového kola. To se uskuteční 28. listopadu v Poslanecké sněmovně. Z reportáží je to vše. Teď mě střídá kolegyně Jitka Bednářová, která si bude povídat s pověřenou vedoucí odboru školství Hanou Šímovou. Já vám přeji hezký zbytek dne a těším se na viděnou. Přeji vám příjemný den. Jsou tady otázky pro a dnes je budu pokládat Haně Šímové, pověřené vedením odboru školství Jihočeského kraje. Dobrý den. Dobrý den. My se tady potkáváme v letošním školním roce už podruhé. Teď už máte ty definitivní údaje o tom, kolik žáků nastoupilo do prvních ročníků. Minule jsme se tady bavili vlastně o učňovských oborech, o středním školství. Nastoupilo nám do prvních ročníků 7800 žáčků. A tak ten propad činí 1200 žáků. Je stejný plus minus o nějakého žáčka jako loni. A předpokládáme, že ještě nějaký rok opravdu k tomu poklesu docházet bude. Někteří se dneska už v těch devátých třídách rozhodují, protože zanedlouho vypíší své přihlášky a rozhodují se o tom, kam po základní škole. To znamená třeba, jestli hlava nebo ruce, jestli řemeslo, a právě u toho řemesla bych se ráda zastavila. Vy jste druhým rokem vypsali stipendia pro učňovské obory některé. Loni nám nastoupilo do těchto podporovaných oborů 257 žáků. V letošním školním roce samozřejmě je vyšší nárůst, přibližně o 6%, což svědčí o tom, že přece jenom trošičku ty rodiče a žáci přemýšlejí, zda třeba mají vlohy pro ten podporovaný obor. Věřím, že k tomu přispívají i ta daná stipendia, což je určitá finanční pomoc nejenom těm žákům, ale i jejich rodičům, a že tedy se rozhodují pro tyto obory. Patří mezi ně například, jestli tedy mohu nějaké vyjmenovat, tak patří mezi ně například zedník, patří mezi ně obráběč kovů, nástrojář, pekař, zemědělec, farmář a tak podobně. Zvýšil se nám třeba několikanásobně zájem o zedníka. Pokud se budu bavit o částkách toho stipendia, toho konkrétního stipendia, tak ty žáci, kteří byli loni v tom prvém ročníku, jsou letos ve druhém, tak loni pobírali 300 korun měsíčně po splnění nějakých podmínek. A tak došlo k navýšení těch částek. To znamená, že teď ten žáček, který jde do prvého ročníku, už dostává 500 korun a ten, který jde do druhého ročníku, to jsou loňský prváci, má 600 korun měsíčně. Ve třetím ročníku by potom pobírali podle těch současných pravidel 800 a to jistě každému z nich přijde vhod. V tom grantovém programu jsou tedy 3 miliony korun. Ano. Pro kolik tak žáčku by to mělo vystačit? Tak když budu vycházet z toho samozřejmě, co jsme měli loni, tak loni bylo to stipendium vyplaceno asi 100 žáků. No a kdybyste tady na závěr měla říci rodičům i žákům devátých tří, kteří se rozhodují, co dál tady, tak v čem jsou dneska ty přednosti řemesla, protože já tady jako poznamenám, že v podstatě jižní Čechy samozřejmě mají nějaké vazby třeba na strojírenství, některé profese tady chybí, ale jakou perspektivu má třeba to řemeslo tady u nás v kraji? Podle mě to řemeslo má v kraji perspektivu určitě. V každém případě není přeci problém, pokud se žák rozhodne pro studium nějakého řemesla, že si nemůže, pokud bude opravdu šikovný, dodělat
i maturitní zkoušku a pokud bude hodně šikovný, jít třeba i na vysokou školu. Ta studijní dráha pro něho v žádném případě není uzavřena. Naopak, pro žáky devátých tříd existuje spousta možností, kde si můžou osahat, zda vůbec na to řemeslo mají nějaké předpoklady, ať už je to úřad práce, nebo ať už je to výchovný poradce třeba přímo na té škole, a tak podobně. Teď momentálně běží projekt Jihočeské hospodářské komory Impuls pro kariéru, která se snaží i těm žákům na těch základních školách přiblížit nejenom řemesla, ale samozřejmě všechny obory tak, aby skutečně viděli, co se zatím všechno skrývá. A konec konců ten trh není jenom jihočeský, ale dneska už celoevropský. Určitě, samozřejmě. Volnost pohybuje, takže těch možností je daleko víc. Já vám děkuji za povídání. Není za co. Přeji hezký den. Divákům taktéž. Pěkný den. Naschledanou.